Krásný den. Jsem ráda, že jste zavítali na mé stránky. Dneska bych vás chtěla pozvat. Chtěla bych vás pozvat k rozchodovému rituálu. Chtěla bych vás provést rozchodovým rituálem, tak jak jsem provedla už více než 100 lidí za poslední 2 roky. Chtěla bych vám ukázat, že je možné rozchodem projít i jinak. Že je možné odpustit sobě, ale odpustit i druhému. A že je možné skutečně zavřít dveře a dovolit si otevřít nové dveře ve svém životě. A proč byste měli vlastně přijít? A o čem vlastně je rozchodový rituál? Přijít byste měli proto, abyste mohli žít skutečně kvalitní život, abyste mohli žít ve zdraví, v lásce, abyste mohli to stejné dopřát i svým dětem, i svému bývalému partnerovi. A jak probíhá takový rozchodový rituál? Rozchodový rituál je opravdu velmi intimní setkání se svým nitrem ve skupině ostatních lidí a někdy právě ta skupina může mít neuvěřitelnou sílu a může vyslovit i to, co vy sami si nedokážete dovolit vyslovit. Takže skupinový rozchodový rituál může být opravdu neuvěřitelně silným zážitkem a velmi i mocným zážitkem. Bych vás chtěla pozvat na rozchodový rituál a pokud si stále ještě netroufáte a není to pro vás to pravé, tak mám pro vás připravený e-book. E-book Vědomý rozchod. E-book, ve kterém si můžete přečíst, proč je důležité se vědomě rozejít, proč je dobré odpustit sobě, proč je dobré odpustit partnerovi. A možná si teď říkáte, můj rozchod byl úplně v pohodě, nemám žádný problém. I tak vám doporučuji, abyste se vědomě rozešli, abyste skutečně tu kapitolu ve svém životě uzavřeli. A možná zjistíte, ať už na rozchodovém rituálu, nebo při vašem vlastním rozchodovém rituálu, že se nerozcházíte se svým partnerem, ale že máte třeba mnoho dalších neuzavřených kapitol ve svém životě. Často se to stává, že lidé přichází na rozchodový rituál se rozejít s posledním partnerem a rozchází se s tím prvním. A nebo se rozchází třeba i se svými rodiči, nebo s některou prací, projektem. Máme mnoho často otevřených, neuzavřených kapitol ve svých životech, které je potřeba kvalitně uzavřít. Takže nezapomeňte se teď přihlásit na rozchodový rituál, pokud stále ještě nemáte dostatek odvahy sdílet tuto velmi intimní zkušenost s ostatními, tak si kupte aspoň e-book. Přeji vám krásné čtení, případně se na vás budu těšit na rozchodovém rituálu.